Krásný den, moje jméno je Roman Hanschl a pracuji jako realitní makléř. Jestli v Brně hledáte, jak koupit dům a nezaleknete se ani schodu a více pater, pojďte se na jeden takový společně podívat. Jestli vás tato nabídka zaujala, tak vůbec na nic nečekejte, zvedněte telefon a zavolejte mi pro zodpovězení vašich dotazů anebo přímo pro domluvení termínu prohlídky. Těším se na vás.